Mezinárodní hudební festival Český Krumlov vznikl v roce 1992, tehdy ještě v Československu. Po dobu jeho trvání se stalo tradicí, že jeden večer festivalu je věnován hudebně gastronomickým požitkům různých národů. A právě letošní jubilejní 20. ročník byl věnován Slovensku. Pojďme se teď podívat, co všechno příprava takového večera obnáší. Ono se řekne slovenský večer, ale pro nás to znamená připravit hostinu pro 1100 lidí. Na Egemberskou zahradu musíme dovést 3000 skleniček, 3000 talířů a 3000 příborů. A především 150 litrů kapustnice, 140 kg masa, 130 kg uzenin a klobás, 40 kg pomazánek a v neposlední řadě 400 litrů výborného vína. A to všechno jsme přivezli opravdu ze Slovenska. Krumlove samozřejmě nejsem po prvý raz, ale je dost možné, pokud má paměť neklame, na kterou se ale já příliš už nejspoléhám, že na tomto festivale jsme po prvýkrát. A toto prostředí tiež mám taký pocit, že absolvujeme po prvý raz, keď to tu vidíte. A tak viete, Český Krumlov, tu nenajdete miesto, ktoré by nebolo zaujímavé, ale tu je to krásne. Je to úplně super. Uvidíme, jaký bude zvuk, kam se všade rozlezie, ale na pódiu, keď jsme cvičili, tak to vyzeralo velmi dobře. A dokonce ale nechcem být příliš jako macher. Mám taký pocit, že se nám podarilo priviesť aj zlepšenie počasia pre dnešný večer. Tak si zaklopem na drevo a dúfam, že to bude platiť. Jak dlouho je tam vašnice? Okrem jedného roka, toho prvého, stále. To znamená vyše 60 rokov. Nezdá sa to, ale je to tak. Od 49. roku. Ja pochádzam z Banskej Bystrice, čiže vlastne zo stredného Slovenska. Takže práve tieto tance z tohto regiónu, z týchto regiónov sú mi najbližšie, ako aj divacinská budú môcť vidieť. Na úvod sa predstavíme tancom Zápočinka, ktorý je vlastne z tejto oblasti Podpoľania. Takže to mi je tak v srdcu najmilšie, najbližšie asi. Ale všetky s radosťou tancujeme všetci, čo sme tu. Pýtate sa ma, či ešte tancujem, no keď učím tanec, musím trochu tancovať. Ale už teraz, keď som starý človek, už, tak mám schopných asistentov a tí mi pomáhajú. Samozrejme. Poďme do jednej rady a správame to. Jam, papi, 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 papi. Začínal som v Lučnici ako tanečník, 16-ročný, 17-ročný. Postupne som sa prepracoval na solistu, dá sa povedať. A takisto postupne som začal pomáhať pánovi Nosalovi ako pedagog tanca, neskôr ako asistent choreografa a už posledných 15 rokov tam pôsobím ako šéf tanca. Takže už je to dokopy 23 rokov. Ja len dúfam, že bude veľa ľudí. Potom bude dobrá atmosféra. Počasí vyšlo, všichni jsou najezení, doufám a věřím, že jsou všichni spokojení a že se tady všem líbí.
tak to byl Slovenský večer. Příště se uvidíme v úterý 23. srpna a to bude z Českého Krumlova letos už naposledy.